Vítejte v Body Key by Nutrilite, holistickém a přesto individuálním programu, který vám nabízí vše, co potřebujete, abyste dosáhli své cílové hmotnosti. Informace získané z vašeho genetického testu a ze sekce Návrh mého plánu pomohou našim odborníkům vytvořit pro vás osobní stravovací a cvičební plán na každý den. Tento komplexní plán se snadno dodržuje, je vytvořen tak, aby vám vyhovoval a byl flexibilní. Nabízíme tisíce chutných receptů, které odpovídají směrnicím Institutu zdraví Nutrilite, takže dieta přesně odpovídá potřebám vašeho těla a vašim chutím. Jsou zde i skvělé nápady, jak zvládat stravování, když jíte mimo domov. A také automatický nákupní seznam. Cvičební plán byl sestaven na míru podle vašich genů, úrovně vaší fyzické zdatnosti a požadovaného typu aktivity. Pomohou vám videonahrávky, díky nimž je cvičení snadné a zábavné. Online platforma Můj Body Key trenér vám poskytne poradenství online i motivaci, a to vše z úst odborníků na vědu, výživu a fitness. Nástroje pro kontrolu hmotnosti vám pomohou sledovat i slavit každý krok, kterým se přiblížíte k úspěšnému splnění cíle. Pro maximální pohodlí a podporu správné výživy vám program Body Key by Nutrilite nabízí široký výběr instantních jídel i dalších výrobků. Nutrilite, nejprodávanější značka vitamínů a doplňků stravy na světě, vám nabízí podporu díky dalším výrobkům, které lze snadno začlenit do vašeho jídelníčku. Více informací získáte na bodykey.cz. Body Key by Nutrilite. Hubnutí na míru.